Kolik domů dělám své věci na Facebooku, na určitě či jistě. Slyším, jak bouchnou dveře, rodiče už jsou doma, nebo pojď, když je to bratr. Ty to slyšel, ty vole? No, ale si zadělat. Tak povídej, koule. Ondro, Ondro, dovnitř, jestli chceš, Ondro, kolik chceš pět? Povídej, počkej, on to dopoví. Tak jsem jenom čekat, se bude adit dovnitř. Takže slyším, jak bouchnou dveře. Aha. Ty je můj bratr. Já jsem v pokoji, říkám, že jo, pohodně, nic se děje. Otevřu si dveře mýho pokoje. Vyjde můj bratr. Já bych se také něj kouknu a vidím ten jeho nepřítomný výraz. Tak kouká na mě, ale přitom kouká skrze mě. Tak jde. No, víte prostě, jak vypadá můj znalý výraz. No. Tak říkám, co je, ty vole. Jde, nic neříká, jenom také jde. Sedne si na mojí postel, vydáhne si cigáro, zapálí si to cigáro a říkám, ty ho děláš prdele, ty ho druhu řížím tvojí, vole. A on prý, ty já sklidu, ne, ty vole. Já sklidu jako. No, pokračuji tě nějak takhle dá, určitě. Pak prostě se ho snažím odehnat z mýho pokoje, abyš to do svýho pokoje. Takže on nějak, no samozřejmě on si chce zapalit to cigo, co jsem nedovolil. No, chtěl jako chytnout, abych ho odvedl do svýho pokoje, tak on jako udělal něco takového jako. Něco takového. Tak já ho nějak tak zvednu, že se stoupne. Na Češi si zase stanu v počítači a říkám, děj palí do svýho pokoje. Já si dám svoje věci. A já slyším, jak se tu dutou ránu, tak to. Jak se to pozve v celém bytě. V celém paneláku, ten buchne. Tak já říkám, ty jsi taký kresen, tak jsem zvedl, že dám zpátky na tu postel. A říkám mu, jo, počkej, on si tam nějak velebil, zavřel oči, začal nějak tak pochrnívat. Tak já říkám, fajn, tak snad budem spát. A říkám, odkáku. Spát do tvýho pokoje, jo, v pohodě. Tak jo. On říká, A já říkám, jo, fajn, tak normálně, vypnu počítač, všechno, jdu do takového pokoje. Nepřerušuj to, to bude napnutá. Jsem normálně v jeho pokoji, chtěl jsem do jeho postel, jako žiju spát. Na Češ se otevřu dveře, on taky do takového pokoje. A tam on tak říká, co děláš mi pokoje, ty smrde. A říkal, ty kuko se ty neřekl, jsem ti říkal o to, a on prostě, to je úplně vole. A já říkám, super, tak nějak tohle nosím, postel už na kašil, tak já říkám, no fajn, končí. Jdu si do pokoje a počítač, kdy udělám si své věci. Jenom vykoukne jenom bratrova hlava. A prej, dojdi mi prostý. A já říkám, jde ti brány skurvený smír, že jsi tam tam. A my to máme ještě doma tak na obu, jak máme kuchyň, tak máme lednici. A od té lednice je hned prostě kousek ložnice rodičů, takže prostě všechno slyším. No, což je na hovno, protože jsem udělal nějaký polnoční tlačení. No, to já mám taky, no. Tak pro vás to je všechno. Jo, no. No. A jsem teda pokročil, jak jsem mu říkal, že na ní sedu s tím smírem. A on prý, tak já si řekl, mě je dobrý někde stát. A říkám, mu dobrý, jo. Tak odejde pryč, já jsem dělal zase svoje, půjdu pohodička. Otevřu si zase dveře do mého pokoje. Ty kde bratra hlava, já se taky do mě smíje. A mi jde jenom takhle, ta ruka s tím sírem, a prostě to se jde nemá. A tady jde spát. To je magor, to je tak. Ale dobrá příle, dostám. Tak dobrá.